Koncertem s názvem Majestas Dei se představilo v mimoňském kostele svatého Petra a Pavla hudební těleso z Schola Gregoriana Pragensis. Gregoriánský sbor založil jeho umělecký vedoucí David Eben již v roce 1987. Soubor se intenzivně věnuje nahrávání a často koncertuje doma i v zahraničí a nahrávky souboru získaly již řadu ocenění. V kostele svatého Petra a Pavla zazněla tvorba Petra Wilhelmy de Grudenz. Pane Ebene, vy jste dnes s vaším sborem vystoupili v kostele svatého Petra a Pavla v Mimoni. S jakým programem? Dneska jsme věnovali program jednomu autoru z počátku 15. století, Petrovi Wilhelmy z Grudžonce, čili je to rodák sice z Polska, ale byl to takový typický středoevropský intelektuál, který vystudoval v Krakově na univerzitě a pak vstoupil do služeb císaře Fridricha III. A s ním křižoval po střední Evropě, pravděpodobně byl na Bazilejském koncilu a různě jinde. A během toho tedy zřejmě tvořil také skladby vícehlasé, které odpovídají tomu stylu takového přechodu mezi středověkem a renesancí. A většina jeho děl je ku podivu zapsána v českých pramenech po 16., 15., 16. století. Takže zřejmě asi buď tady působil, anebo zde měl nějakého velmi vlivného propagátora, takže se jaksi jeho skladby dostaly do provozu. A tak my jsme vlastně sestavili program jednak z jeho kompozic a jednak jsme doplnili z dobových skladeb, jednak chorálních, které se v té době zpívaly, a případně i některých anonymních kompozic, které jsou také dochovány v našich pramenech. Představte váš hudební sbor. Tak my jsme vlastně už v podstatě, až když se na to podívám, tak mě to až vyděsí, že vlastně jsme se založili oficiálně v roce 87 již, ale pak vlastně ta koncertní praxe začala spíš tak od roku 93. A členové jsou většinou zpěváci, všichni mají tedy nějaké vokální školení, někteří vystudovali konzervatoř nebo HAMU a většinou pracují také nebo nějakým způsobem se podílejí na vlastně provozu staré hudby, třeba z barokních nebo jiných ansámblech. No a takhle my už vlastně tady kolikátý rok už se snažíme se věnovat této hudbě, to znamená jednak gregoriánskému chorálu a samozřejmě i tady ranému vícehlasu právě tak nějak kolem toho, do toho roku 1450 nebo tak. Ve svém sboru máte pouze mužské hlasy? Ano. Ono to tak vzhledem k té praxi gregoriánského chorálu, což neznamená, že by ženy nespívaly chorál. Ony samozřejmě zpívaly chorál. V klášterech ženských se samozřejmě zpíval, to byl univerzální repertoár, který se zpíval vlastně všude v kostele, ve středověku a i později. Ale moc se to nemíchalo asi, takže občas máme nějaké hosty, jak si třeba ženské zpěvačky nebo tak, když je nějaký program, který se k tomu hodí nebo který tomu odpovídá, a jinak sami o sobě jsme teda jenom mužské těleso. My jsme vás mohli slyšet v Mimoni, kde všude jinde vystupujete? Já to teď tak úplně z hlavy nevím. Po republice různě a občas tedy také jezdíme do zahraničí, do Německa, do jiných zemí, ve Francii jsme byli, v Belgii a tak podobně. Takže teď úplně nejsem schopen říct, kde ještě budeme, to bych se musel podívat do kalendáře, ale míváme tak kolem 40 koncertů ročně, takže tak zhruba. Blíží se adventní čas. Co vás čeká právě v tomto období? Tak advent je samozřejmě doba, kdy máme skoro nejvíce práce, což je krásné, protože je to taky adventní repertoár velice krásný, velmi tak si protnu takovým lyrismem zvláštním i s tou mariánskou zbožností, která se k tomu vlastně také přidává. Takže budeme dost poměrně na cestách, částečně s programem taky českých rorátů, což byla taková specifická tradice, která se až dodnes často provozuje v některých kostelích a v některých farnostech. A máme prostě dva programy vánoční, které budeme střídat. Zpíváte pouze naživo nebo máte také nějaké hudební nosiče? Máme jich asi 13, nebo respektive teďka se rodí 13. právě, který je věnován Karlu IV., protože bude mít vlastně výročí také příští rok, že budeme slavit 700 let od jeho narození.
Takže samozřejmě to jsme nemohli nechat bez povšimnutí a materiálu je proto mnoho. Karlova doba byla prostě výjimečná ve všech ohledech, že jak tedy v tom stavebním a uměleckém smyslu, tak samozřejmě i v tom hudebním, zejména pokud se týká třeba z Pražské katedrály a tam té praxe, která vlastně najednou se stala centrem říše, duchovním centrem vlastně, že nejenom teda Českého království, ale celé říše. Takže tam opravdu ty oficia se konaly velmi slavnostně, ale samozřejmě byly i další sféry, které v té době kvetly jako zejména tedy v souvislosti s univerzitou, i Vícehlas, i Dvorská lyrika v češtině a podobně.